Víte. Má poslat Česko vojáky do otevřeného konfliktu v případě útoku na Polsko nebo pobaltské státy? Kam myslíte? Do války? Určitě ne. Do otevřeného konfliktu v případě napadení? A proč byste měli mít otevřený konflikt? Pokud já chci mír. Jste byl vrchní velitelem ozbrojených sil. Ano. Moje otázka zní, já jsem pokud nebyl by vrchně. Bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, zda bychom měli splnit svoje spojenecké závazky nebyl. A poslat tam vojáky například. Já jsem nebyl vrchním velitelem. Pokud bych byl. Pokud byste byl, ano, ne, že jste byl. Ne. Pokud byste ne, určitě byl. Ne, určitě ne. A já si myslím, že je potřeba mluvit o